Naším dnešním hostem je rektorka Vysoké školy ekonomické v Praze Hana Machková. Dobrý den, paní rektorko. Dobrý den. Máme tu začátek akademického roku a s ním i novelu vysokoškolského zákona. Co tato novela znamená reálně pro studenty? Pokud se na to podíváme pohledem dnešního dne, dnešního okamžiku, protože ta novela vlastně vstoupila v platnost již 1. září, tak vy jako studenti současní moc změn nepocítíte, protože vlastně takové ty změny, které se týkají vás, jsou pozitivní. Jednak je to zvýšení sociálního stipendia o zhruba 800 korun měsíčně a jednak je to to, že studenti, kteří studují další vysokou školu, opakují další, tak nebudou už muset hradit poplatky. Poplatky za delší studium zůstávají. Takže to si myslím, že je pro současné studenty, ale mnoho z nich to nepocítí, ale do budoucna se změní opravdu hodně, protože se významně posiluje autonomie vysokých škol, zejména v oblasti zabezpečování kvality a v oblasti akreditačního procesu. A to jednoznačně vítám, protože za kvalitu nebude zodpovídat akreditační komise, ale vlastně sama vysoká škola, tak jak je to běžné v zahraničí. A pokud se nám podaří získat institucionální akreditaci, což doufám, tak vlastně sami budeme moci rozhodovat o tom, jaké studijní programy budeme nabízet a budeme schopni být více flexibilní, například při akreditaci programů typu double degree se zahraničím, nebo pokud třeba pocítíme nějaký trend na trhu práce a budeme chtít rychleji zareagovat. Takže to si myslím, že to bude výborná věc a navíc nám tedy odpadne ta hrozivá administrativa, kterou jsme měli s tím dosavadním akreditačním procesem. A zabývá se novela financováním vysokých škol? Ne. Financování vysokých škol je taková velmi, řekněme, problematická záležitost nejenom v České republice, ale obecně, protože všude na světě peníze prostě chybí. A i když třeba teď máme období hospodářského růstu a čekali jsme, že budou vysoké školy, které jsou dlouhodobě podfinancovány, posíleny, tak se tak nestalo. Takže ne, financování to neřeší. Dobře, chápu, že vysoké školy jsou podfinancovány a kolik financí by potřebovaly? No, tak odhadem, což samozřejmě nejde přesně říct. Samozřejmě, že to nejde přesně říct, ale vysoké školy by potřebovaly tolik financí, jaká bude strategie, dlouhodobá strategie tohoto státu. A tam je ten největší problém, protože vlastně na celých 90. letech a ještě i tedy v tomto tisíciletí stát chtěl, aby vysoké školy přijímaly čím dál tím více studentů. Vysoké školy odpovídali na poptávku státu a v roce 2010 jsme například měli v této zemi 400 tisíc vysokoškolských studentů. Pak se stát rozhodl, že je to nějak mnoho, že už máme zase demografický pokles, takže v současné době je těch studentů 327 tisíc. Ale já vůbec nedokážu odhadnout, co si stát řekne, že bude za 5, za 10 let a každý stát by měl vědět, kolik chce mít vysokoškoláků, měl by vědět, kolik nebo které obory jsou pro něj důležité. To není možné nechat na vysokých školách. Takže v současné době ta situace je taková, že máme 24 veřejných vysokých škol, máme 2 státní a máme více než 40 soukromých škol. Na tak malou zemi je to mnoho a asi se nedá moc čekat, že při tomto počtu a při tom systému financování, kdy prostě stejná kritéria patří nebo platí pro Univerzitu Karlovu nebo pro nás jako prestižní školy, velké školy, které mají za úkol také podporovat dobré jméno České republiky v zahraničí a stejná pravidla, včetně financování, platí pro malé regionální školy, které asi nebudou nikdy schopny, já nevím, nalákat tisíce zahraničních studentů a zabezpečovat výuku v angličtině na té nejvyšší úrovni, tak tam je ten základní problém, že prostě chybí strategie státu. Tento stát chce excelentní vzdělávání, ale nedá na něj prostředky. To je potom těžké. V současnosti máme problém s nedostatkem učitelů. Je tento problém i na vysokých školách? Chybí vysokým školám vyučující? No, nechybí jim vyučující, ale chybí jim výborní vyučující, protože
Opět, pokud chcete mít hvězdy, pokud chcete mít opravdu vynikající učitele, tak je musíte samozřejmě příslušně, patřičně finančně ohodnotit, a to hned od začátku. Pokud my máme doktorandy, kteří se rozhodnou pro pedagogickou dráhu, a pokud jim nabízíme základní plat v řádu 20 000 korun, a přitom když jdou do firmy, tak dostanou opravdu o hodně více, tak je něco špatného. Je potřeba, opravdu všechno se odvíjí od financování. Dávám takový příklad, já jsem členem Mezinárodního poradního sboru paní rektorky z Wirtschaft Universität Wien. To je taková naše obdoba, Vídeňská ekonomická univerzita, a pro mě, já jsem moc ráda, že si mě tam pozvala, protože pro mě je to benchmark, pro mě je to prostě, jak bychom my se měli vyvíjet. A ona má rozpočet 140 milionů eur a já mám rozpočet 40 milionů eur, tak se mi to zdá takový nepoměr. A vidíte jako možnost navýšení příjmu spoplatnit studium všem studentům vysokých škol? Já jsem zásadně proti. Školné v České republice existuje už více než 20 let. Máme tady soukromé školy, které školné vybírají, a k mému velkému překvapení žádná z těch soukromých škol nedokázala se stát tou elitní, prestižní. Na západě to tak je, já uznávám, že třeba ve Francii soukromé vysoké školy typu HEC jsou špička, a ty veřejnoprávní univerzity nebo veřejné vysoké školy, chcete-li, ty jsou takový velice dobrý průměr, ale nejsou tak špičkové jako ty soukromé školy. U nás to zatím neplatí, u nás to školné takto nezafungovalo. Máme také jinou tradici, máme prostě jiné podmínky. Takže já si myslím, že tak, jak to nastavené je v současné době, že již teď je pro řadu rodin docela problém mít třeba dvě děti na vysoké škole, studium je nákladné. Pokud my bychom taky chtěli, aby u nás pořád ještě studovali třeba Brňáci nebo Ostraváci, abychom byli tou nejdůležitější vysokou školou ekonomickou v této zemi, tak si myslím, že by to skutečně mělo negativní dopad. A já nevěřím na půjčky pro studenty, protože když dostudujete, tak zase máte zakládat rodiny a nemáte se prostě příliš zabývat tím, abyste jenom vydělávali peníze a spláceli to školné. Takže já si myslím, že v českém prostředí by to nebylo dobré, ale znova opakuju, velice vítám tu možnost, že můžeme vybírat u cizojazyčných studijních oborů, kde cílovou skupinou jsou zejména cizinci a kde nabízíme skutečně nadstandard, a to výuku v té angličtině. Dobře, a nyní se tedy přesuneme k vládě rektorky Hany Machkové. Vy jste polovině svého vládnoucího období, když to řeknu takto, na co jste nejvíce pyšná? Tak mám takové tři věci, když jsem o tom přemýšlela, na co bych mohla být pyšná. První je určitě Xport. Xport, to je ten náš vlastně podnikatelský akcelerátor. To je projekt, který sleduji vlastně od začátku, kdy jsme nechali napřed opravit krásně ty prostory na Jarově. Pak se nám podařilo tedy vybrat opravdu velice schopné manažery Xportu. Pan docent Novotný i pan inženýr Richter jsou, myslím si, muži na svých místech, kterým se daří například angažovat firmy do tohoto projektu, a my jsme jim tedy ale také hodně ze začátku pomohli, protože jsme dostali z dědictví Tomáše Bati docela hezké peníze. Pan Baťa na nás pamatoval ve své poslední vůli a my jsme se rozhodli, že to věnujeme, tyto prostředky Xportu, na ten rozběh. Takže na Xport jsem hodně pyšná, navíc oni se hodně snaží, takže teď si třeba prodávali projekty, snaží se mít i mezinárodní spolupráci, takže to je takový krásný projekt. Druhý projekt, na který jsem pyšná, je naše spolupráce s médií. Již téměř dva roky máme každý čtvrtek nebo pátek sloupek v Hospodářských novinách, jmenuje se to VŠEO. Takže se nenaplnily chmurné představy o tom, že nemáme dost učitelů, kteří by byli schopni a ochotní psát každý týden ty sloupky. A důležité je, že se tam hlavně objevují jména nových učitelů. A třetí věc, na kterou jsem pyšná, byť to zatím není ještě tak úplně perfektní, je vývoj na kolejích SÚS. Tam máme, se mnou vlastně přišel nový ředitel SÚSu, a
to, jak těžké je prostě udržovat koleje v nějakém stavu, když nám stát na ně nedá žádné dotace, protože to je naše vlastnictví, ale nedostáváme dotace na koleje, tak si myslím, že s tím málem, co máme, se začalo dařit, že ty koleje začínají vypadat trošku lépe a hlavně, že se tam něco děje. Že se snažíme studentům říct ano, budete bydlet na kolejích, možná to není nějaké luxusní ubytování, ale zase tady je hezký studentský život. Zmínila jste export studentské organizace a spolky. Je to to, co by měla vysoká škola také podporovat? No, úplně jednoznačně. Studentský život my potřebujeme, anebo si přejeme, aby naši studenti ten den nekončili tím, že tady si jdou na nějaké cvičení a rychle pryč odsud. Je hezké, když ta škola žije. Tento koncept vlastně hodně podporoval můj předchůdce, pan profesor Hindls, který to vymyslel, vždycky mi říkal, ta škola musí žít, musí to být společenské, kulturní a sportovní centrum. A já s ním hodně souhlasím. Trošičku problém je, že na druhou stranu my těch studentských organizací máme dneska už více než 70. Někdy ty studentské organizace jsou velmi náročné a neuvědomují si, jak je třeba těžké pro nás, pokud máte ve středu 12 studentských akcí, každý chce mít svou krásnou třídu, každý chce mít své vybavení, včetně dataprojektorů a každý pak nesrovná ani židle a odejde co možná nejpozději a my kvůli tomu někdy musíme třeba i posilovat ochranku, když tady máme nějaké významné hosty a tak. Takže pro nás jsou to náklady, ale jsou to náklady, které investujeme samozřejmě moc rádi. Na druhou stranu bychom byli také rádi, kdyby studenti věděli, že nic není zadarmo, jak říká můj kvestor a má pravdu. Studenti zorganizovali VšeFest, což jednalo se o první hudební festival Vysoké školy ekonomické. Jak se vám líbil? Moc se mi líbil. Moc tuto aktivitu podporuji. Mě fascinovalo, když jsme měli vlastně ten první takovou tu talentovou soutěž, že na škole máme 7, 8 nebo já nevím, více kapel, které opravdu tady působí, nebo studenti, kteří mají ten talent na to, aby také hráli. Mně se taky líbilo ten koncept, s kterým přišel Honza Knetyk, že by to měl být bez alkoholu, alcohol free. Podařilo se mi získat od našeho sponzora plněnského Prazdroje 1000 birelů zdarma, na to jsem byla také pyšná, ale to se schání poměrně snadno, když je to takováhle, řekněme, správná a sociálně zodpovědná akce. Myslím si, že samozřejmě se budu těšit, že ten příští ročník, že přijde ještě více studentů, ale líbilo se mi to, že jsme otevřeli zase ten prostor těch kolejí a že studenti si to zorganizovali sami, to bylo hezké. A na jaké další studentské akce se těšíte? Tak mojí oblíbenou akcí, to neskrývám, je hokejová bitva. Já mám hokej blízko, ale nejenom. Budeme mít také naší oblíbenou soutěž VŠE hledá talent, kde jsem předsedou poroty a moc se těším. Budeme mít ples VŠE, který letos bude 30. listopadu. My si myslím, že je to snad největší ples ve střední Evropě, protože loni už tam bylo přes 4000 lidí, jak si pronajímáme Lucernu a všechny ty prostory tam, ale to bude v krásném stylu 30. let. Těším se tradičně na Ondřeje Havelku, to je také taková pěkná věc. A hrozně moc se těším teď ve čtvrtek, protože tady budeme mít čestný doktorát pana profesora Gerta Hofstedeho a to je taková světová opravdu hvězda, kterou se nám podařilo přesvědčit, aby si od nás nechal udělit čestný doktorát. Já se moc těším na setkání s ním. Ostatně ho cituji ve své učebnici, tak ho uvidím na vlastní oči. Jak jsem řekla, jste v polovině svého vládnoucího období. Už přemýšlíte o kandidatuře? Ano, přemýšlím o kandidatuře. Pokud by ta situace byla taková, jaká je teď, tak bych ráda kandidovala. Už jenom proto, že vlastně zahajujeme proces mezinárodní akreditace ISTSB a ten proces bude trvat minimálně 3, 4, možná i 5 let. Takže tam bude potřeba kontinuitu a také začneme s institucionální akreditací. Teď musíme vlastně nastavit ta nová pravidla. Takže si myslím, že ta kontinuita by tam asi mohla být dobrá, ale samozřejmě záleží na tom, jak se také bude vyvíjet třeba můj osobní život, protože mé mamince bude 94 let, takže musím zohlednit samozřejmě i takovéhle aspekty. Tak já vám děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přijala naše pozvání a byla naším prvním hostem. Já vám moc krát děkuji za pozvání.